chodím volit, protože nechci se dostat do toho stavu, kdy řeknu, takhle jsem to nechtěla a já jsem s ním nic neudělala. Není to o tom, že by každý člověk jako tím trávil 24 hodin denně a studoval to. Já taky nejsem člověk, který by to tak dělal, navíc na to nemám čas a zajímají mě úplně jiné věci. Já si myslím, že každý najde před těma volbama tak týden, 14 dní, půl hodinku, hodinku času, kdy se o tom něco přečte. Spousta lidí si prostě řekne, že ten jeden človíček nic neovlivní. Jenže to si řeknou v podstatě skoro jako všichni ty mladí, jako v mém věku.